Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího dílu mého let's playe, který se jmenuje Samotář, je to čtvrtý díl. A já natáčím teda hned, jak jsme skončili ten třetí, takže jsem si ještě nestihl přečíst komentáře. Já teda doufám, že nějaké byly, že se vám video líbilo. A já jsem vám slíbil, že se v tomto díle podíváme hloubš do téhleté jeskyně. Takže mrkneme se dolů, zase máme méně torček, než jsem chtěl, ale zase nevadí, protože můžeme si kdykoliv přidělat. Ale tohoto vypadá konečně zajímavě trošku ta jeskyně, možná se tady bude i něco dít, že se podíváme trošku do hlubin diamantových dolů, které možná najdeme, já teda doufám, že jo, protože diamantů není nikdy dost. A ty máš kobl? Tak aspoň, že tak, protože budeš mým protivníkem. Jo. Tak. Klasický obtížnost na hard. Dneska už mám teda od začátku. Jak jsem říkal, natáčím hned. A dnešní cíl je prozkoumat jeskyni. Zkusit se vrátit domů. U mě to je opravdu zkusit se vrátit domů. Ale ne sám, protože si chci sebou přitáhnout určitě 30 levelů, což asi nebude při téhleté jeskyni žádný problém. A určitě bych chtěl něco teda zkusit oenchantovat. No tak ale to běž, tohle už je moc. Creeper! Našel jsem creepera. No, našel jsem creepera. Ale určitě jste si všimli i toho dolu. Já jsem ho chtěl trošku teďka zapřít, protože nemám vůbec náladu na důl. Já jsem si říkal, že teda spíš se podívám do jeskyně. Protože důl ještě mám neprozkoumaný u sebe. Ale mrkneme se tam aspoň trošku. Já si teda musím zapamatovat, odkud jsem přišel. Tady vždycky mám nějakou šipku. Takhle vypadá šipka. Jo, takhle a ještě. No, to bude stačit. Já si myslím, že zase nejsem takový idiot. Teda jak kdy, někdy jo. Ale to ještě zjistíte. Co jsem udělal? Už první chybu, že jsem tam měl čestky, mohl jsem si tam dát svůj náklad. Takhle o něj asi přijdu. Já jsem na to železo trošku vysazený, takže. Takže snad mi odpustíte, že si tady trošku natěžím. Doufám, že vás to nebaví. Doufám, že vás to baví a že vám to nevadí. Takže jo, takže tam se mi fakt ale moc nechce, ale my tam asi musíme, že? My tam asi musíme, protože chceme ty dia. My jsme teďka na úrovni 42, což je skoro nic. To je nic prostě. Tak jo, podíváme se trošku dolů. Já nechci chcípnout, hlavně nechci chcípnout. Tak a zkusím vám teďka trošku popovídat o cobblestonech, jak to vlastně vypadá s aktivitou. Protože tuším, že asi videa teďka nevychází úplně tak, jak bych já si třeba před... Tak to je špatně. Já si myslím, že už mě zhodí dolů. Tyjo. Tak tady tohleto, no, to bych nechtěl. Tuším, že videa asi nevychází tak, jak byste chtěli, tak, jak bych chtěl já. No, tam je to moc krásné a tam se chci podívat, tak jo. Takže tam dneska půjdeme. No, takže tuším, že to pociťujete stejně, že to není tak, jak má. Já teda jsem chtěl říct jednu věc a to, že já nemůžu ovlivnit to, jak tyto videa vycházejí, prostě to neovlivním, protože co se týče produkce cobblestonů, ježiš, tady je to zase tak krásné, mně se tak líbí tady všude. Co se týče produkce cobblestonů, tak tu všechno zajišťuje Standa. Takže to znamená, že já jsem na tohleto malý pán a vrchol mé produkce je to, že já spawner. A to bude spawner čeho? Podíváme se na to z vrchu. To bude spawner určitě nějakých pavouků, šeby.
Tak ale tohle to je moc zajímavé. To není spawner, ale tohle to je cobble generátor asi. Je to tak, tuším. No, tak já se radši té lávy zbavím teda jako. Osobně moc lávu nemusím, zvlášť teda kdyby mě tam chtěl někdo hodit. A spawner to teda není, je to asi opravdu jenom cobble generátor. No jo, pojďme dál, pojďme se podívat teda, nebo nějak se dostat dolů. A hlavně potom nahoru. To je asi důležitější, takže zkusme udělat takhle, takový most. Tady nás bude pomalinkými kroky směřovat dolů. A fakt to není spawner tohleto třeba? Protože, no to nebude spawner kurně, a to bude furt ten. Tady asi tekla voda, nebo já nevím. Ale, tak co je tady? To je zase nějaká tady jeskyně. A proč mě to furt tak jako láká, že prostě... Máro, proskoupej mě, Máro, Máro. No, zkusíme se podívat, jestli to nahoru. Ne, tak není to, není to. Buďme rádi, protože... Ale my jsme dole. Tak to je fajné, to je fajné. A teďka jsme na úrovni, já se schválně až se vyhrabu z vody, se podívám. Protože už tady cítím diamanty. A... Emerald! Dámy a pánové, tohle je moje premiéra. Premiéra toho, že jsem našel emeraldový blok. Emeraldový blok, no super, tak to už je první úspěch v dnešním díle, který... No tak to je super. A teď by mě ale moc vadilo, kdybych fakt chcípl, to už ani nejde. 27. level a tak nějak všechno. Tak, slyším pavouka, vidím lávu, hodně lávy, pavouk, láva, tady je to taky nebezpečné trošku. Vykopem emeraldový blok. Z toho mám neskutečnou radost, to se mi ještě nestalo, fakt. Pavouček je tady. Čeká, až ho zabijem. Tak, jo, a lapis si taky vezmem, protože s lapisem mám plány, mně se strašně líbí lapisový blok. No, na co taky jiného využít lapis, že? Ale v tom creative modu jsem si zkoušel, jak bude vypadat. Tady je, smaragd, emeraldový smaragd. Jak jsem si zkoušel, jak to bude vypadat, tak ten lapis se mi opravdu hodně líbí a doplňuje, prostě dělá to moji osobnost osobnosti, nedělám si srandu, prostě se mi opravdu hodně líbí. Tak, slíbil jsem, že se podíváme na Y-16, Y-16, to ještě, jako jo, dají se tady najít dia, kor jsme u lávy, já dokonce i tuším, že najdeme nějaké dia, ale nebudu předbíhat, protože... No, přece jenom vidím, tyva, to ne, to snad ne, další emerald, další emeraldy, jako creeper, tak to už je to poslední, když creepery fakt nemám rád, ale on projde stejně lávou, ne? On je, je to vůl prostě. Lapis, emerald, tak tohleto je moc pěkná jeskyně a já jsem moc rád, že jsme to teda, že, nebo, že jsem se vyhecoval, i když já v těch jeskyních mám trošku strach vždycky. Takže jsem se vyhecoval, abych ji navštívil, protože už teď se mi líbí a stála za to. To je krása, krása. Ještě tady to trošku osvítíme, ať nás nikdo nepřekvapí. Tak a hned ho vykupem. Proč taky čekat? Čekajte, já mám... Jo, mám účinnost 4, já se říkám, že ten krumpáč je fakt nějaký dobrý. Takže už máme dva emeraldy, no tak. Co si víc člověk může přát od Minecraftu? Já říkám, ještě jsem nikdy emerald nenašel. A těžko říct, jestli ještě potom někdy najdu. Ale dva emeraldy za jeden díl, tak to si myslím, že už je celkem halus. Nebo já nevím, možná je to v tomhletom biomu úplně normální. To já nemůžu posoudit. Co chci prokopat tady. Ale prostě mě to moc potěšilo. No a ještě jsem vám chtěl říct to, že dneska, až teda budeme mít nějaký 30. level a splníme si třeba aspoň nějaké diamantové ložisko, tak jo, tady jsem zrovna chtěl,
Tak se normálně výkopu nahoru a půjdeme teda domů něco oenchantovat a já vám moc rád řeknu, jaké plány teďka mám s tím stavěním a na co se můžete těšit do dalších dílů. A na rovinu. Tak, ale 3 za 1 díl? 3 za 1 díl? No tak jo, proč ne? Jo, super, super, super. A je to cobble generátor zase, nebo je to spawner? To všechno zjistíme. Tak, tady je voda. Takže to je cobble generátor. Opět. Creeper. Jak si nás tak dokáže všimnout? A já střílím úplně někam pryč. No, takže to... Takže jsme zase na... Někde výš už, na 1900. Tady už moc dia nemusí být. Bych to chtěl ještě nějak hecnout dolů trochu. Tady to zaterasíme. Trošku ještě aspoň o pár levelů. Tady už jsme sice byli, já vím, ale... Jo, třeba tady se mi to líbí. Tady to vypadá taky moc pěkně. A jen tak mě napadlo, že bych si tady mohl postavit redstone. To je první redstone, který dneska vidíme. Tak to je divné, že jsme našli tolik emeraldů. A tak málo redstone. Tak pojď. Když jsme v té dobré náladě. A co ty? Ty půjdeš taky? No, obětu na tebe ty šípy teda. Ale poslední, a jestli nechci, no tak máš štěstí. No a tady to vede i dolů. A víte, kam to vede určitě? K nějakému dia. Ne. Ne, ne, tak ne. Nevede to k dia. Mrzí mě to. Mrzí, zklamal jsem vás. No, tady to asi nevypadá, ale tohle to je právě to podlaží, které my potřebujeme, které prostě je nejvíc na ty dia. Já tady zkusím trošku prokopat, když už tady máme to železo a za chvilku máme ten 30. level. To je strašně fajn. Je, 12. Tady lapis, ten si bereme, jak jsem říkal, já ho mám rád. A uděláme si nějaké... a už aj i místo v inventáři. No já jsem totiž nebyl připravený na to, že se podíváme do nějaké jeskyně. Já jsem spíš, jestli si pamatujete z minulého dílu, to bral jako výpravu na slamboli, ať můžeme začít stavět. Ale lapis ten si vezmeme, určitě něco vyhodím prostě. A vyhodím to tak, že to prostě spálíme. Takže semínka nepotřebujeme na co? Nepotřebujeme ani tohle a nepotřebujeme tolik koblu. Ani střelný prach teďka, zatím ne. I když budeme ho potřebovat na to stavění, 100% budeme. Budu používat hodně TNTček, protože, jak jsem říkal, ten projekt je trošku náročnější. Ten, co plánuju. Takže určitě budeme potřebovat TNT. Takže tady ne. Tady ne, milí zlatí, tady to byla slepá ulička pro nás, ale za chvilku uslyšíme ten krásný zvuk toho 30. levelu. A já bych to teda viděl, že asi nebudeme pokoušet štěstí a spíš se vykopeme nahoru. Co vy na to? Odpustíte mi to? Když tady to z toho železa, to se určitě... Jo, tak jo, už jsem celé jako, že to byl creeper. Byla to jenom bouřka. Já teda doufám ještě, že mám vychytanou tu hlasitost toho mikrofonu, jo. Protože nemám vůbec zpětnou vazbu. Já jsem teda poslouchal ten minulý díl, říkám, natáčím hned, že zkoušel jsem ho poslouchat. Mně připadal moc fajn, moc fajn, jako co se týče samozřejmě kvalitou, nedíval jsem se vůbec na něho celý. A slyším Kostu? Ne. No, víte co, výkopem tady tohoto uhlí. Zjistíme, že budeme mít 30. level. Jo, to je krásný zvuk.
No a půjdeme nahoru. Půjdeme nahoru, protože já to nechci riskovat. Tak, mrkneme se ještě. Šípy berem. Šípy, jo. Ty se hodí vždycky. A taky jsem se rozhodl k jedné věci, tím, že, nebo jak jsem říkal, že to stavění je trošku delší a nemusí to být úplně jako na jeden díl, takže budu taky stavět hodně na livestreamech, protože jste mě prosili, ať netočím offscreen, a já jsem se teda rozhodl, ano, nebudu točit offscreen, ale nechci to stavění moc dávat do těch dílů, protože by se mohlo stát, že a já jdu zase úplně někam špatně. Ale tady už se vykopeme. Tady už se vykopeme a já teda doufám, že nás nikdo nevykope dřív. Že tady fakt nikoho, no, třeba takového pavouka, který by nás teďka zhodil. Tak, a zase nemám lopatu. A ani možná nic nevidíte, takže já tady dám torč. Tak, super. Taky doufám, že nás nepřekvapí nějaká třeba povrchová láva. To bych taky nebyl rád. A taky doufám, že nás překvapí třeba krásný slunný den. Se snažím dávat ty torčky, abyste něco viděli. Aspoň trošku. A nebo to teďka zvládneme chvilinku? Co? Zvládneme? Určitě se dojím. To se dojím. 100%. Já si myslím, že jako té akce, když budeme hrát trošku střídně, takže akce bude. Jo, a víte, co ještě doufám? Že se nekopu do nějaké velké skály, protože teďka už mám 51 a to už bych měl být přece na povrchu. To už bych měl být na povrchu, já se určitě vykopu někde strašně vysoko. To je nevýhoda, kopání. Aha, a já taky hlavně kopu lukem. Jo, sice je noc, ale to nám vůbec nevadí, protože už jsme na povrchu a dokonce jsme přestáli, zvládli jsme i jeskyni, nástrahy jeskyně a odnášíme si z toho s ní 3 emeraldy, což mám ohromnou radost. Tak, a teď šupí tu presto domů. A domů se chodí... se chodí tudy. Tak. Takže půjdeme horem, nepolem, lesem, nelesem, loukou, nelesem a dalšími jinými věcmi. Nemám náladu teďka někoho zabíjet, to určitě ne. Proč taky, když už přece ty levely můžou, nebo po té 30 se přece dávají úplně jinak než... Ale vajíčka ty si berem, vajíčka, jo. Vajíčka ne, že? Přece, protože máme plný inventář. Máro, ty si zase. Tady ve snu nějakém. No, proč je tady... Proč se tady vůbec do toho pouštím do takovýchhle potiček? To jsou normálně polesní potičky. Jak jsou pouliční, tak jsou i polesní. Trošku Tarzan. Ne, já tě viděl, creepře, a nechci za tebou jít. Já si radši tady... Tak jo, tak víš co? Půjdu za tebou. Proč? Ne. Stejně si umřel ty a ne já. Tak, tady nám pěkně sněží. Mám rád snížek. Tak, jo, já jsem zase, jak jsem se tak rozehrál, tak jsem úplně zase zapomněl prostě čas, jaký je čas. Já zase určitě točím nějak dlouho. Ale slíbím to, co jsem splnil, a to je to, že v tomto díle určitě něco enchantujeme. A já teda nebudu po vás příště určitě, ale teďka ještě ne, abyste mi řekli, co si mám enchantovat, protože já v tom mám celkem jasno. Musím si enchantovat zatím krumpáč. Když krumpáč, já nevím zas, ale jo, musím prostě, protože bez krumpáče
nenatěžíme dost diamantů na to, abychom mohli zase být na tom trošku líp. A taky co nejrychleji asi bych měl udělat tu XP farmu. Tak a tuším, že už jsme na té naší poušti, nebo respektive na okraji té naší poušti. Je to možné? No, směr máme dobrý, takže asi to už bude ona. Jak jsem říkal, na poušti je i nejvíce potvor, takže ono ještě nemáme úplně vyhráno. Když. O, to je taková parodie na potvory. Ten se ani netrefí. To si dám, to taky. Jak nic, kurňa. Akorát se dojíme, a to jsme zase svěží. No a víte, kde jsme? Víte, kde jsme? No, víte, kde jsme? Přece jsme u našich prasátek. Teda doufám, že jsou to prasátka. A víte co? Hned to zjistíme. To je ještě další věc, kterou zvládneme. Tu. Šup, šup, šup. Já teda doufám, že to, že to máme osvícené tam nahoře, nebude bránit tomu spawnování. A já doufám, že to nebude. Že to nebudou zombiáci. Tak počkejte, tak to na tohle, že by to byl spawner kostů? Co? Že by to byl spawner na kostíky? Měli by se spawnovat, že? Teďka tady není moc světlo. Čekejte, tak zkusíme trošku. Tak to běžte. Tak to jsem ještě taky nenašel. A teď jsem za to nehorázně rád. Protože nebudeme mít jenom XP farmu, ale i farmu na dropy. Protože z kostíků můžeme přece sbírat. A můžeme si to udělat i XP farmu, proč ne? Ale hlavně budeme mít nekonečno šípů. A nekonečno kostí, takže to je moc super, moc fajn. Další zjištění perfektní. Ještě se na to musím jednou podívat. Prasátka, kostici. Super! Tak jo, takže zase dneska pro mě třeba, já si to úplně naprosto užívám. Pro mě to byl perfektní díl. A ještě mě potěší jedna věc. A to je třeba, teďka bych chtěl najít kostiu, který má oenchantovaný luk. Ale to už se mi asi nepodaří. To už bych chtěl opravdu moc. Nemůžeme pokoušet úplně hnedka štěstí. Takže my máme normálně spawner na kostíky, máme emeraldy. Tyjo, jeskyni jsme zvládli, tady jsou sice creepři, ale ty nás nerozhodí. Ježiš, už chci být doma, už fakt jo. Všude dobře, doma, dobře. Tak. Už se blížíme. Wait for it. Tady už bydlíme. A ještě teda, já nechci si toho creepera moc přitáhnout domů. Takže ho necháme tady bouchnout. Nebo zabijem ho? Jo, proč ne, že? Tak, super. No jo. A já nevím, tohoto už je čtvrtý díl a já jsem ještě neumřel. Ono to fakt je nějaké divné. A to jsem neviděl. To jsem teda nechtěl vidět. Viděli jste to? Tam byli... Oni na to úplně čekají. Oni čekají na to, až mi to můžou zničit. To ne, paní Creepři, to ještě ne, protože to nás čeká až v dalším díle, kdy to všechno budeme bořit a odpalovat a dělat díru. Jsem taky zvědavý, jak ta díra bude vypadat, když tady je všude jezero. Ale tak to běž, jako ty byli úplně na mě připraveni, taková armáda. A došlo nám to. A já nechci, aby praskl na tom ledě, protože jakmile praskne na ledě, tak se posede celá voda. Jo, napána. Já teda doufám, že jak tam teďka vylezu, že už tam žádný creeper nebude, a jestli jo, tak to, ne, neskazí mi to asi radost, neskazí, protože to nejde. Jestli teda bych nechcípl. To by mě zkazilo radost, to jo. Zavřeme se, super, pecka. Takže, budeme ještě v rychlosti oenchantovat. Já vím, jsou tu moc dlouhé díly a příště už takhle dlouhé nebudou, ale
To prostě... Tady máme připravený dokonce. Máme nerozbitnost dvojku, odražení jedničku ne, nechci nic, chci si to enchantovat celé nově. Když tak možná potom třeba nějakou knížku přidáme, ale to až potom. Jdeme do mé super enchantovací místnosti, kterou příští díl okamžitě rozbijeme, protože je odporná. A zkusím to enchantovat takhle. Účinnost 4. No na to, že se už dva díly chystáme na to, nebo tři díly možná, že budeme oenchantovávat věci, šetřím si na to kurňa, šetřím si na to levly, aby vůbec něco takového bylo. A mě to dá jenom nerozbitnost, nebo teda účinnost 4. Tak jsem, ne, nejsem zklamaný z dnešního dílu, určitě ne, protože mně se hodně líbil, doufám, že se vám taky líbil. A to, jak se vám líbil, samozřejmě můžete dát najevo tím, že dáte like, napíšete komentář, no a samozřejmě dáte odběr. Já vám moc děkuju, mějte se pěkně, budu se na vás těšit u dalšího dílu s Márou. Čau.